Свет! Я рю ровně. Ahoj, jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu. Dneska tady mám takový to, jako nejsem tady sama, ani jenom tady nemám Vendu, ale mám tady i Savitara a Marka. Cos? Čau tě. No dobrý den. Okay. Jsme tady krásně čtyři a jdem si zahrát hororovou hru. Vím, že máte to rádi, takže si to jdem zahrát. Jak se to jmenuje? Dark Corners. Okay. To je takový to, že když Makina nikdy neví prostě ty názvy, vždycky to musí říkat za ní. Asi tak. No. Asi tak. Okay, já se jdu teda taky připojit. Se tady můžeš to zapnout. Hrajeme vlastně první kapitolu, co tak vím. Venda to hraje poprvý, my jsme to už hráli, nebo já jsem to hrála už s klukama. Dali jsme to a bude to jako premiéra pro Vendu. Co si mám dát jako perk? No, ten tak máš tam... No, Savitar může vysvětlovat, jo? Savitar jde vysvětlovat. To oko je vlastně night vision, že prostě vidíte na pár sekund všetko. Potom tie šipky, to je boost, že na chvíli budete rychlí. A potom ten zvuk, to je prostě, že uvidíte na chvíli, kde se nachází to monstrum. Jo, co si dáte? Doporučujem zvuk na tuto mapu. Dobré, mám to. Už jsme začali, tak vlastně musíme získat kluč, odomknout si něco a výstup. Tyhle dveře. Jo. Ono se pak otevřou a svítí přesně tak, jak to ten prostředek. Hej, já jdem si doprava. My jdeme jako zvlášť? Vy jste šli úplně všichni jako dopryč? Ne, můžeme s tebou. Tak jdem. Já nevím, kde jsem pomoc. To je, proč mi to přijde něco jako Pac-Man? Aktoval jsem to. Jo, jdem sem. Je to něco jak Dark Deception, není to ani Pac-Man. Když tak prosím hlašte, kdo dává tu ultimátku, jo? Monstrum zabilo mě! Tak. Ono se objevilo úplně přesně vedle mě. No, proto máš tu ultimátku. Hej. Já jsem mrtvej. Aby si věděl, tamhle. Tam nejdem. Ono se právě najednou objevilo úplně přesně vedle mě, no. Okej. Nevadí. Tady vendali. My to teda zkusíme samozřejmě dohrát. Je to takový jako napínavý, protože nevíte, kde to je. No, dokud nedáte ten zvuk. Jo, ten zvuk, když tak může to někdo dát. Já teď to dám. Jo. Ono to je u mě! Ono je u mě! Byli jsme asi blízko, jinak Majco, kam se jsme podělali? Je to u mě. Jaha, my jsme to totiž jsme se všichni rozdělili. Jo, tu šel Savitar. Já nevím, jestli k tomu, alebo od toho. Ha, Savitar, stůj! Nice. Od toho. Okay. Dávám to. Dobře. Jako slyším. Je to za mnou. Jo, je to daleko. Je to za mnou. Utočí to na mě. Utočí to na mě. Pohoda, banány. Přiznám se, tady nevím, jak to vypadá, když to útočí, nebo když... Bliká to. Bliká ti obrazovka. Jo. No, to jsem viděl, no. Že mi začalo blikat, ale říkám, když tak se můžu. Zagraduje. Co? Fku jsem dala. Jo, ano, můžeš. No, dala jsem. Vidíte, že nejde? Paměť to daleko, když jsme to nikdy neuviděli. Okay. Snad je to daleko. Tak tady ne. Ty další kapitoly jsou mnohem takový jako horší, bych řekla. No, kapitola 2 ještě ani ne, ale kapitola 3... Tu jsme nedohrali, tam jsme chcípli hned všichni na začátku. Takže chceš, že umřu, že v těch dalším je to horší, tak umřu hned na začátku. Je to pro mě. Tak jo, to bylo fakt hnusný, jsem mrtvá. Fakt? Jo, jsem mrtvá, fakt to bylo hnusný. Maki got jump scared. Okej. Dala jsem to. Já dám teda... Ale tady je Maki mrtvá. S Vendou. Sobě. Já bych ráda to... Ne. Savitar, koukáme na Savitara. Ráda bych to, abyste to vlastně viděli, boji i kluci, abyste to dohráli, protože si myslím, že tohle je fajn hrát s někým, koho znáte. A to hráte sám, tak se asi pokadíte. Ne. Jo. Pojďte, musíme se najít. Já vím. Ale... Ups. Okej. Okay. Jo. Já to počujem. Kolik krystalů ti chybí? 66. Tak běž. Neboj se a běž, buď statečný. Ano. Čekám, kdy umře. Ne, že bych mu to přála.
Možná malou. Malinko, je, malinko. Je pro mě, je zdravá. Do chvíli. Ok, to bylo asi rychlý. Já bych to možná zkusila ještě jednou a když budeme už chvilku před koncem, nebo když nám bude třeba 100 krystalů chybět, tak to uvidíte, jak to půjde dál. Jo. No, hej. Vendali neumry. Já jsem mrtvej. Nie. To prdele. Zabitare, neboj se, ať jdu. Běž. Já to iba použijem. Fakt zamrlo. Těším se, až přijde taková scénka, kdy Savitar na něj narazí. A nebo že bude blízko a úplně bude nesvůj. A ty to dáš do intra. No, jestli chceš, není problém. Okej. Okay. Odsouhlasujeme. Ale za to... Vynechal si. Za roh a vynechal si tam krystal. Super. Styč se. No, ty máš co říkat. Bude dobrý. Možná umřeš jenom. No, malinko, trošku. Pomoc. Blika? Ano, blikal. Možná teďka tě chytí. No. Možná. O, ježiš. Proč mi to bliká furt? Ký, to je blbý, že nevíš, na jakou stranu můžeš jít, viď? Mě to všude bliká. Tak to je možná blbě. Zvuk. A teď bu. Nebyl vlevo. A Lenu se objeví vpravo. No, vždyť on po mě slyší kroky. Však tak nás dostal. Já jsem ho viděl, že od nás odchází a potom zrazu ještě za nami. Ne, to nedám. No. Je už tady. Já nevím, kde je to. Tak, zaktivuj, ne? Ježiš, až tohle to budu stříhat, tak si s tím musím vyhrát. Ne. Tak šup, ale. Běž. Mě tak třeba mrzí, že to tam není vidět. Kam? Podle mě to někde je teraz. Neříkej to, víš, že je to hnusný. 4, 3, 2, 1. 30. Tam je. Zdá se mi, že není rychlejší než ví, on já jsem se tak jeho zlakol, hey, že kam jsem teď? Maj, co? Kam teď? My furt chodíme v kruzích teda přímě. Tak půjdeme tady schodit do štvrce. No ale je dobré, že najdete všetky kryštály, ale ještě ten kluč. No. Jsem se tady, kde bude ten kluč zase, no. No, ten byl celkem těžký se najít. To byla spíš jako náhoda. A kolik krystal? Oh, lů? Dávám. Kolik krystal? Je tam. Ne. Je tam. Musí být u toho. Maki, kam jsi šla? Maki. No, ostatně, dobrý, jdu s tobě. Tady jsem. Nějak... Tak kam jdem? Ostatně nějak blízko toho, abyste to nestratili. Tady jdem na druhou stranu. Okay. Zkuste jít okolo toho. No. Přesně. Co se ti řekne? Běž okolo. Zdá se mi, že tu jsem aj umrl. To neříkej, to je dost božký. Dávám. On je za náma schodo. No, tak teraz máte šancu doprava. Krystal. No. Pojď, doprava. Pojď, doprava. Doprava. Pojďte. 10. Máme! Kluč. 5. No a ten kde, tyjo? 3, 2, někde 1. Bude. Dávám. Hned tam je. To jsou hroty. To je úplně největší, že teďka vůbec nevíš, kde ten klíč může být. Navíc pak musíš jít. Jak vyzerá? Normálně zlatý. To svítí. Zlatý svítí a pak musíš najít ty dveře. Jo, ty dveře jsou easy na najdění, to je asi nejvíc easy. Možno. Tak jo, stojíme, počkej, 5, 4, 3, 2, 1. Tam je. To je doleva. Fakt nevím, kdyby mohl být ten klíč. Já ho předtím nešla fakt náhodou, protože jsem šla okolo. Nebo jakoby tou cestou. Dveře, super.
Je to sem. No, dveře, ale najít ty klíče. Teda, mám ten to klíč. Nie, no vstavej tam, paní profesor. Musíš mi ukazovat. Pomoct. Hej, no. Jdem, ty jsi moc rychle. Však má takový to rychlost, jak ty, vata. Mám klíč, mám klíč, mám klíč, dávám F-ko. Poč. Já jsem to věděl, on dává také zvuky, když si blízko něj. No, Dory, on je pritom. Pri exitu? Do prava, pojď. Aký? No. Jak nechceš jít první, potvoro? Víš? Můžeš F-ko dát? 12, 11, 10, Marek, vyhovor se na to, že... 8, 7, 6, 5, 4, 3. Je tam, pojď. Pojď. Dámy mají prednost, ale Maki. Ano, to je pravda. Co? Máme to. Yes. No, řeknu vám, já, že mám spocený ruce prase. A já. Ale na video. Že Maki to furt vyhrála. Já nevím, asi na to mám štěstí. Já už to vyhrála po druhý sama. Teďka se mnou šel i Majco. OK, já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit. Dáme si chvilku oddech. Máme pak další ještě dvě kapitoly, jsou jenom tři, ne, myslím. Ne, šest. Aha, šest, aha. Tak my jsme měli jenom zatím tři, ok. Možná, pokud se vám to bude líbit, samozřejmě uvidíme, jestli si natočíme jakoby pokračování. Tohle bylo dost takové, jak to říct? Drama. Hej. Menda se sice moc nezahrál, to je pravda, ale třeba příště mu to bude líp, už ví teda jakoby co a jak. Ok. Já jsem si až moc zahrál. No, hej. OK, já si myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit, takže se mějte krásně a čus. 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 Jsou nervy. Držte hubu. No, uvidíte.